Ano, ano, je to problematický, no. Ale jinak jsem si zeptat, ty máš pro... Jo, já jsem byl taky, že jsme si to aspoň trošku jako vyřešili a že jsme si to aspoň prostě řekli, protože jsem měl pocit, že... No, spíš jenom jako, že mi přijde, že... Jo, jasně. No já jsem s tím prostě počítal, že někdo je prostě takový, že se řekne, no tak když už to mám domluvený, tak přijdu, tečka. Tak jsem asi očekával, že prostě se dorazí, ale nakonec se nic teda nedělalo. Jo. A chtěl jsem se tě zeptat, myslím, že ty máš taky pracovní číslo, tak že vlastně ty normálně máš teda číslo u klientů, ale co se týče praxí, tak vy předáváte i pracovní čísla, nebo jenom dáváte e-maily čistě? Jo, já jsem jenom, kdyby to byla nějaká běžná praxe, takže jsem vlastně jako klidně předával tady moje pracovní číslo, protože... No jasně. Jo. Jasně, já si myslím, že už mám všechno takhle domluvený a že to je v pohodě. Tak jo, tak já taky jsem tě rád slyšel. Ahoj.